Poslední prázdninovou neděli se do Mladé Boleslavy sjeli mladí fotbalisté ze středních Čech. Konal se tu 15. ročník turnaje fotbalových nadějí. Určené je pro ročník 20 a mladší ze středočeského kraje, pro kluby, který mají chuť se zúčastnit, který jsme oslovili a který dnes přijeli. Za což jim samozřejmě moc děkujeme. Týmu do Mladé Boleslavy dorazilo celkem 12, a to ze všech koutů středočeského kraje. To znamená domácí tým 1 a 11 týmů vlastně z celého kraje, od Benešova, Českého Brodu, Dobrovice, Turnov, Benátky nad Jizerou, nerad bych na někoho zapomněl, ale opravdu jsme rádi, že všichni dorazili. Akce se i letos konala za podpory středočeského kraje. Slavnostního předání cen mladým fotbalistům se ujala hejtmanka Jaroslava Pokorná Jermanová. Tohle je zrovna akce, kterou podporujeme z fondu hejtmana. Není to můj fond, ale je to vlastně fond rady. A tady se utkalo 12 mužstev malých hráčů fotbalu, možná budoucích reprezentantů, a trošku si přihřeju polívčičku. Benešov skončil třetí, takže já mám radost. Na druhém místě skončili mladí fotbalisté z Českého Brodu a celý turnaj vyhrál tým z Turnova. Mimo to byl oceněný také například nejlepší brankář či nejsympatičtější hráč turnaje. Jaroslav Šetlík, Televize Praha. Yeah!